Gigani. Na Petrovo obliče a pak na Denči. A teďka na Petrovo. A jdem na Denči. A teďka spodek. Jsi debil. Počkej, tady Petrovo. Jsi debil. On ho tak hezky vystrkuje. A teď na Denči. Tady to je fakt jiné pravko si lazala. Co to teda budeš? Ale ona vyhrává trochu, to není fér. Dobře, jsi debil. On mě tam jezdí přímo. Na můj pralas. A teď na Denči. Dobíte. Ale on ji nemá. A stěra. Má. Ale tak ať mi ukáže. Počkej, kdo to natáčí. Obou jsem dotočil skoro zadek. Cože? Nic. To není problém. Kdo vyhrává? Ty to vyhráváš, jo? Ne, ty. Aha, takhle. Ty vyhráváš, jasný. Teďka natočíme ksit. Konec. Počkejte. Halo.